Thank you.
Tak je tady volán lékař, a to takže do modrého rohu. Máme za sebou tři kola pátého fightu, tedy pátého před zápasu, před samotným začátkem gala večera, před začátkem souboje titánů. Proti sobě boxovali v červeném rohu domácí Jakub Nováček a proti němu v modrém rohu Radek Rohlík Diviš. Za několik málo okamžiků po vyřknutí a vyjádření se arbitrů budeme znát výsledek. A ten výsledek já už znám, takže si počkáme, až borci se dostaví do středu. Vítězem pátého utkání, respektive pátého předzápasu Super Pro Amateur League se stává borec z modrého rohu Radek Rohlík Diviš. Radek Rohlík.